Ahoj, opět se hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer. Se tady chystáme na masivní útok proti opevnění, proti tady hlavnímu městu Karaku 8 vrcholků. Prvé ale bude muset vyřešit pár byrokratických záležitostí, které jsou spojeny s pojmenováváním našich jednotek. To určitě jste se na to všichni těšili, že? Tak. Předně, mám tady krvavé šipy z minula, ty chtěl někoho pro střelce, bohužel střelci, teďka jsem na to koukal, jsou všichni obsazení, takže hold, budeš muset ještě chvilku počkat, nebo si vybrat někoho jiného místo krvavých střelců. Dále jsem zapomněl, první jednotka, na kterou jsem zapomněl, a to jsou Darlonovi vlčáci, vzhledem k tomu, že vždycky, když jsme měli Darlonovu jednotku v armádě, tak jsme prohrávali a teďka, když dlouho nebyli, tak jsme vyhrávali, tak nevím, přijde mi, že tam je nějaká souvislost. Nějak to tam spolu koreluje. Ale uděláme to takhle, uvidíme. Hele, Darlone, ale jestli fakt tuhle bitvu teďka prohrajeme, tak končíš, ale jo. Takže Darlone, vlčáci, to si škrtáme. A samozřejmě platí, pokud vás tohle nebaví, tak přeskočte pár minut dopředu a ono to bude za chvilku hotový. Zbývají nám tady ještě orci nějací, takže orčí zbojníci se přidají k zelenáči dračákovi. Krve žíznivá, neumím psát, monstra. Zelení bastardi se hlásí do služby. Tyjo, tahle klávesnice je fakt debilní. Buď jsou to moje prsty, nebo klávesnice, ale spíš je to ta klávesnice. Jízdní gardisté, ty mají teďka trošku smolíka, protože tady jízda je obsazená, u Grimgora je tak jízda obsazená. Jediná jízda, která je ještě volná, je zde u Aroga. Aroga rukolama, tak tam bychom mohli, anebo u Godrika, Godrik nemá jízdu pojmenovanou, tak Godrigovi dáme jednotku, tam předpokládám, že to přežije díl než tady, uvidíme. Jo, počkej, tak bychom to rovnou mohli pojmenovat, ať se nezdržujeme. Budeš tady teda sám, zatím tady nikdo není, ale jak říkám, pište si. Jednotek je hodně, pokud vám nějaká jednotka zemře, tak máte smolíka, respektive pokud nebude chtít nikdo jiný nějakou jednotku, tak můžete si pojmenovat nějakou novou třeba. Nedávejte tu stejnou, protože když zemřela, tak zemřela, ale nějaký jiný jméno. Tak, záškodníci. Jedny záškodníky už teda máme, ale to jsou podzemní a jsou to goblini. Tak hold to dáme takhle. A pak je tady pojmenování jednoho našeho lorda. Lorda, jak se jmenuje, Gnašraka, který se nachází tady v Oakenhamru, v bývalém trpasličím městě, který hezky krvavé kopí dobili. A Gnašrak se bude jmenovat Argor Drtič Lebek. Ne, dáme takhle. On mi tam sice dal na výběr ještě jeden, myslím, že zjizvená tvář to bylo, ale Drtič Lebek je prostě, se na něj koukněte, ten už za svůj život rozdrtil pár lebek. Level 11, to bylo hodně lebek už. Tady je situace teda docela prekérní, protože zdejší agent mi tady dává nějaký vliv na tu určitě korupci, sklesá nám poslušnost, hrozí spoura, mám tady armádu, armáda je mi ale teďka víceméně na prd. Abych tady potřeboval agenta nějaký, já jsem tam někoho posílal, že jo, neposílal jsem tam někoho. Jo, posílal. Ale to je cesta. Počkej, zadal jsem mu cestu? Skafagu. Počkej, ty bláho. Kudy má?
Ne, vyzkoušíme jenom takhle. Wo, ne, počkej, nechoď tam, ty... Já jsem chtěl jenom vidět, jak to... jak vypadá ta cesta. Tady přes jezero nemůžeme, to budeme muset obejít. No tak to nevadí, tak to obejdeme. Je to nejkratší cesta stejně. Tak, uvidíme. Počkej, já jsem mohl zabít možná tohle, se pokusit zabít tohle. Tohle krabatý čelo mi tady teda pěkně štve. Tak, to byla situace na severu. Já tuhle armádu bych docela rád třeba použil na dobití Karazů. Ale nemůžu, protože ji tady musím držet, aby bránila tenhle sever proti upířím hrabatům. Což oni mají dvě armády. Plný v podstatě. Takže tahle armáda to jen tak neudrží. Navíc má strašně nízkou bojovnost. Takže, bychom si potřebovali někde zabojovat, ale fakt nevím kde. Jediný tady místo je hrad Drakenhof, který je docela pekelně bráněn. To jsou docela jako elitní jednotky. Ne, že bychom my neměli nějaký elitní jednotky. Mimochodem, tady je celá armáda nepojmenovaná. Jo, vidíte to. Jo, počkejte. Já jsem vůl. Neměl jsem tady nějaký... vidíte to, já jsem s tím pojmenováním taky střelci, krvavé šípy. Hele, že jsi to ty, tak ti dám elitní jednotku, jo? Že jsi musel tak čekat dlouho. Krvavé šípy. A... máte tady pak orčí borce, válečníky další, gobliny noční, normální gobliny, střelce, gobliní lučišníky, napavoucí jezdce a gobliní vlčí jezdce s luky. Tahle armáda, otázka, jak dlouho přežije. Něco s tou nákazou by to chtělo udělat, něco s tou nákazou, jenže co s nákazou? Je tady něco, co se... ten šéfův stan je proti nákaze, jenže já nemám... No já ho mám tady, že jo? Ne, to je růst populace, šéfů. To jsou modly, aha. Jo, ne, já už tady stavím ten tábor zelenokošců. Jo, takže pak budu moct postavit šéfův stan. Šéfův stan totiž snižuje nákazu o 1. Kolik je 1? To nepíšou. Je to jako 1%, což by tam psali procento, ale není. Takže těžko říct. No, tady je to podobný, protože v barak varu máme neposlušnost, respektive poslušnost minus 80, a já si tady budu potřebovat postavit tenhle ten šéfův stan, který zvyšuje poslušnost. Takže za 1500, což je pěkná pálka. V baragu, to je tady, tenhle trpaslík mě tady docela prudí. Co mě prudí, tady je hodně tohle, tenhle švindlíř hnojař, švindluje s hnojem. Má zatím 6 jednotek, ale jak jsme to viděli tady minule, tak z těch 6 jednotek příští kolo bude nějakých 12-15 jednotek. Což je docela problém. Budeme možná muset vzít... Kolik jich zbývá kol? Jedno kolo. Budeme muset spojit tyhle dvě armády. Tady něco naverbovat. 3 jezdce, 5 pěšáků. 1 jezdce, 2 pěšáky, takže máme 4 a 7. Ještě potřebujeme nějakou pěchotu. Tak. Nemáme peníze na to už stejně. Půjdeme do mínusu asi brzo. Takže... Počkej, tenhle tady dělá nájezd, nebo co? Říkáš, že dělá nájezd. V válce. Dělá nájezd, dobře. Tak, to by bylo. Musíme odklikneme kolo? Ne, odklikneme kolo, posuneme se. Počkej, cože? Proto. Goblin díla se nám dokončila, výborně. Chov kanců, zbroj jednotek pro jezdce na kancích. Problém je, že nemáme nikde kance. Rychlejší vlci, to je super, protože vlčích jezdců máme hodně. Borčí zupáci, to ještě může počkat, snad, myslím. Dáme tohle. Výborně. Teď otázka, poslat ten vák rovnou? No, uvidíme. Zkusíme to prvé po dobrém. Mají sílu 24, máme teda blbej vztah s nima. Proč máme s nima blbej vztah vůbec? Postih za konfederaci zelenokošci. Válka proti pokřivený měsíc.
Smluvy z vák zelenokožců, posily v bitvě vák zelenokožců. Mírová smlouva. Chtějí mír. Otázka je, jestli to má smysl, když teď kráme mír. Ono by to bylo lepší, že jo? Jenže já jsem vám sliboval bitvu. To je vždycky taková prekérní situace. Já něco slíbím a pak radši hledám lepší řešení. Ale tam vypadá, že není žádná armáda. Kromě teda té mega armády, která to brání. Takže bychom možná mohli poslat takhle, to je příští kolo, dobře. Vák tam posílat nebudu, protože mám takový pocit, že vák by tam došel a nechci útočit ještě, protože vák by tam rovnou zautočil, myslím, že jo. A nechci útočit ještě, aniž tam jsou ty naše armády. Nebo počkej, ten vák jde s náma, ten vák se tam pohnul. Ha, ten jich se vrátil, dobře, to je super. Co upíří hrabata? OK, oni chtějí mírovou smlouvu. Můžeme jim dát nějakou protinabídku? Stát se vazalem? Ne, já možná ještě nemůžu konfederaci, že jo? Protože jsme teprve brzo po krvavých kopích. To ještě nebylo, kolik to bylo, myslím, že 5 kol to má být? To ještě 5 kol nebylo. Ne. Porazíme bojem. Vysoké uzly. S těma je potřeba se poradit. S těma si musíme poradit potom. Nájezd. Švindlíř. No. A vidíte, to už má 10 jednotek. To bude masakr. To bude masakr. Kolik my máme jednotek? 7, 6 je 13. Jenže on má trošku elitní jednotky, mám takový pocit. To je ten problém. A hlavně náš Jouda tam nedojde včas, což je taky problém. Godriku, ty tam asi včas nedojdeš. Arogu, hele, ty ještě verbuj, dokud můžeš. Můžeš na něj zautočit rovnou, tak to je v pohodě. Takže můžeš zůstat zatím a verbovat. Střelce asi teďka půjdeme full attack mode, takže dáme takhle, pojeme do mínusu, to nevadí, protože hele, ten vák šel s náma, to je zajímavý. Takže my zautočíme. Ale ještě jako útočit nebudeme, protože stejně musíme postavit ty věže oblíhací. Aspoň 4. To je hrozný. Pokračovat v obléhání. Mezitím dorazí zelenáč. A mezi tím dáme cíl útoku vágu na... Cože? Co tam je? Thorgat odpadlík. A jakože vede, aha. Já myslel, že to je nějaký, jakože nám nějaký, že máme nějakého odpadlíka. Psanec, který se stal psancem. Ne, počkej, jak to bylo. Býval dobrý policistou, ale spáchal ten nejhorší hřích. Svědčil proti korumpovaným kolegům. A myslím, že většina z vás to asi nezná. Protože jste moc mladí. To je všechno, co? Tady asi víc jako dělat nemůžeme. Jak je na tom sever tady v Oakenhamru? Jak jsme na tom s naší severní armádou? Bojovnost trošku klesá. My nemůžeme totiž zautočit na tohohle Joudu. To bychom potřebovali agenta. Agenta si nemůžeme v podstatě dovolit, díky tomu, že jsme na mizině. Zase. A na tohle se mi, tady má samý agenty, to je hrozný. Na tohle se mi plus 2284 peněz, kde... Hele, ví někdo úplně ten správný ekonomický systém zelených kůží? Protože mně přijde jako, že... nebo nejsem si úplně jistý, jestli to hraju tak, jak bych to měl hrát. Jestli to hraju úplně správně, ten jejich
Jo, mně přijde, že oni, že zelený kůže žijou hlavně z nájezdů a z těch věcí. To je asi správně, že jo? Počkej, já mám dvojku. Když mám dvojku, proč nemůžu postavit tohle? Protože nemám peníze. Aha, ty víš, doktore, nemáš peníze, nemůžeš to stavět. Jsi blbej. Vák se pohybuje, vák tam nedošel vůbec, ten došel jenom pár kroků. Hoši jsou nějaký unavený asi. Udělali pět kroků a už se zadechali a museli si odpočnout. A je, upíří hrabata. S tím jsme ještě nebojovali, to bude zajímavý. A, odchází, super. Nebo možná jenom se vymění tady s tímhle s tím. To by bylo horší. Oni fakt chtějí mír, oni fakt chtějí mír, ale já fakt nechci mír, já chci bojovat. To byla jednorázová nabídka, to si říkal minule a přišel si z ní znova. Jako ono, teoreticky by bylo asi správný řešení. Grave news, my lord. What the fuck? Word is spreading across the land of a dark power rising in the northern wastes. The armies of chaos are on the move. They surely plan to invade the world of mortals once again. Shit. Prepare your defenses well, for the forces of chaos spare no one in their quest for bloodshed. Sestup chaosu, děsivé zprávy ze severu. Úponky chaosu se svíjejí a pronikají ven z proklatých pustin chaosu, zamořují půdu a rozsévají nesváry. Jeho nakažená vojska jsou čím dál tím silnější a nyní vyslal chaos své agenty i do cizích zemí, aby tam šířili odpornou nákazu svých zhoubných bohů. V patách jim kráčí tlupy marodérů. Marodérů? Jsou jako marodí? Tam byli, ono to je v angličtině, to myslím, že marauders, ne? Což by mělo být něco jako nájezdníci. Ale tak marodéři, no dobře. Vedené těmi nejhorlivějšími pány chaosu, kteří touží ničit vše kolem sebe ve jménu skázonosných sil. A jak se stále více válečníků hrne na určitá zhromaždiště v pustinách chaosu, vytvořil se tam středobod moci, která překonává jejich malichernou rivalitu, nutí je, aby se spojili a vytvořili obrovskou hordu. Počkej, ale my jsme horda. My jsme jediná horda, která může být. Takže žádná horda na severu v chaosu. Ne. Blíží se skáza a záleží jen na naší síle. Zda ještě zbývá nějaká naděje. To víš, že zbývá. Spojili se proti nám. What the fuck? Tato frakce se přidala k našim nepřátelům v boji proti nám. Za to nám... Tak to je hustý. Pokřivený měsíc pozval vysoký uzly do války proti nám. Tak to je masakr. Hej, tak to je dobrý. Jako ta umělá inteligence není zas tak blbá. A už dělají nájezdy, ne? Změnost magické proudění, jasně. Počkej, kde máme? Tady máme. Teoreticky bych měl být jako v dosahu, ne? Asi budu v dosahu. Já nevím. Tak, zautoč na tohle. Hele, co je tohle z toho za parchanta? To je chaos. To je agent chaosu. Na masy. 556 zlaťáků. Shit. Úkladná vražda. 52%. Na masy, jestli zklameš. Je to drahý, ty vole. Goblí, velký šéf železný namaz z naší frakce úspěšně zranil. Zranil? Měl ho zabít. Dobře, ale zmizel. Výborně, namasy sice nás stálo většinu našich peněz a teď už přežijeme jenom vlastně tři kola, než půjdeme do bankrotu a než nám to začne vražit naši hezkou armádu. Ale budíš. 14, oni už má 14, do prdele, to nebude, to není dobrý tohle, jak je mám porazit tady. Tady máme
7. Tady máme 8, to je 15. To je vyrovnaný. To bude docela blbé, hele. Ne, počkej, zůstuj, protože on tam nedojde ještě. Necháme ho tady. Oni se stejně nepohybujou, ne? Ne, vlastně pohybujou. Šajt. Ne, ale on by tam měl dosáhnout přece jenom, ne? Jo, on tam dosáhne. Ty vole, to bude... To je děsně vyrovnaný, ale já si nemůžu dovolit je tam nechat takhle. Tak jo, bude jiná bitva, než jsem sliboval, ale bitva bude. Hihi. Hohoho. Haha. Šajt. A oni nemají zase tak velkou armádu. No, oni mají hlavně obyčejné jednotky, což je fajn. Oni mají dva oddíly. A už mají větší zkušenost možná ty chodíly. Dva orčí válečníky, tři goblini, dva střelce, dva jízdu, tři střelecké jízdy a jeden katapult. Problém je, že útočíme. A vlastně my útočíme z obou stran, to znamená, že chytneme do kleští. A hlavně z druhé strany, koho ovládáme? My ovládáme tu slabší armádu, která přijela z baraku. Zkusíme štěstí. 10 je málo. A výborně. Ranald stojí při mně. Tak, zahájíme rozmisťování. Počkej. Kde nám přijede armáda? Tady nám přijede armáda? Jak to, že tady? Teď utočíme z druhé strany. To je špatný. Oni se brání tady, jo. Jak vypadá situace tady naše? My bychom mohli naši jízdu... To je naše jízda? To je naše jízda. Já vím, že bych je mohl dát sem třeba. Jenže k čemu, že jo? Dáme je sem. Tady se připojí, protože tady přijdou ještě další tři regimenty jízdy. Takže ta jízda by tam mohla v klidu zaútočit. Pak co my máme tady? My máme 5 regimentů jízdy plus Aroga, což je čaroděj, který má akorát plíživou kudlu. Což je posílení. Takže trošku je natočíme. Aha, já jsem chtěl udělat trošku něco jiného, dobře. Tak, když mi toto... Jsem měl na mysli, jakože oni se přesunou ve stejné formaci, ale jsem jaksi nevychytal. Počkej, pojď sem. Ne, pojď sem. Tak. Ale vy budete všichni jednička. A lokneme vás. Pak teoreticky budeme moct zaútočit najednou. Tak. BT2. To asi nechám otevřený. No počkej, hele, možná bychom to mohli dát ale sem. No tam je ten katapult, že? Kde mají katapult? Kde mají katapult? To nevidím teďka už zase. To je hrozný. Což je? Jak to, že? Že jsem přesunul tu armádu. Taky nevidím. A už je zase vidíme. To je krásný. Katapult má dosah kam až. Takhle, takže v podstatě do půlky tady toho močálu. Zatučíme takhle. A jízda pojede po pravém křídle, to objede ten kopec, i když objede, no. Tady je konec mapy, že jo. Přejede kopec a zatočí ze zadu. Dobře, takhle nějak to vyzkoušíme.
Zatím běžte pomaličku, hoši. Oh shit, ne, vy jste dvojka. Jdeme. Pěchota takhle. Proč se vytočíte? Já oni nemůžou asi sem, aha. A běžíme teďka už. Běžíme. Tak. Ještě mám tady někde nějakýho? Nemám. Ty můžou jít přes tu bažinu. Ježiš, co tady děláš? Kdo seš? Godriku. Ty na tu svý kanci, jeď pro boha. Se přesuňte sem, vy zautočte na tohle. Vy zautočte na tohle, změna. Pozbuzení. Ty stinks, už nám někdo zdrhá. Hele, vy se... Jo, vy už zdrháte, aha. Jdeme, přesuneme se. Oh shit, jízdo. Zautočte na tyhle. Ta jízda nás tady bude štvát, ta střelecká. To je jasný. Jdeme, musíme se sformovat, protože ta jízda je fakt na pytel. Godriku, poraď si s tímhle parchantem. A nechte, ať si tady hezky zautočej. A zautočte na ně. Pojďte, stojíte, útočte! Výborně, to by bylo. Pozbuď je trošku. Tak. Kde máme Godriga? Tady. O, dobře sejmul. Akorát je tady sám na to. Přesuň se Godriku. A jeden regiment může jít na ně. Tak, Wolfriders, dobře. Kdo pak nám zbyl? Jo, vy vlastně nejste pojmenovaní. Máme tady někoho pojmenovanýho? Nemáme tady někoho pojmenovanýho. To je nepojmenovaná armáda. Vítězství. Nice. Easy. Easy peasy. Zkusíme ještě trošku zmasakrovat. Protože nepotřebuju, aby se nám zase vrátili parchanti. Tady jak to probíhá? Tady se útočí na goblinní lučišníky. To je masakr tohle. To je masakr.
Počkej, jak to je? Oh, to jsem nechtěl. Takhle jsem chtěl. Ale to je taky dobrý. Počkej. Aha, cinematic. V dávných dobách, kdy vládly zelené kůže. A dobře, stačilo by. Ork boys, ukončit bitvu. Rozhodné vítězství, ukončit bitvu, ukončíme bitvu rozhodným vítězstvím. Kolik jsme přišli? Hele, o tolik jsme zase nepřišli. Tak katastrofální to nebylo, jako to bývalo. Už to bylo lepší. Pomohlo dost, že neměli elitní jednotky. Problém ovšem je, že on má stále docela dost toho. Teďka zdrhá teda. Stoupence, výborně. To ale znamená jednu zásadní věc, a to, že my musíme... Oh, on se zapojí i tohle. Masakr. To už ale vyřečíme automaticky. Krásné, krásné, hezky si tam vlezl do pasti. Kolik peněz? 13. Přežijeme, nebude bankrot. Výborně. Švidlíř, hnojař. Jo, aha, nepřítel, jasně, dobře, to je on. Zemřel v bitvě, vlastně jasně. Získal stoupence, jasně. Jasně, zvýšený počet cejaců po bitvě. Hele, můžeš se vrátit zpátky. Godric se může taky vrátit do svých varenských kopců, aby to tam trošku bránil, tady jich je docela dost těch nebezpečných. Co ty? Hele, Skafagu, ty jsi na dlouhé výpravě. Skafak je na dlouhé výpravě. No, a tady nás pak čeká ještě další bitva, která ovšem bude trvat ještě... Ježiš, to byl hezký hřev, Grimgore, to byl hezký hřev. To je zastrašíš určitě. Počkej, kde jsme? Dá se to nějak zjistit, to oblíhání pro boha, nebo... Takhle se dá zjistit oblíhání. No, šest kol to bude trvat ještě, takže... to budeme muset počkat, až budeme mít ty oblíhací věže, protože jinak to ono to moc nejde tam útočit, že jo, nebude, ale je to strašně náročný. A myslím, že by nás to stálo až příliš jednotek, zvlášť když oni mají 5 orčích borců, my máme jenom 2. Auč. A mají troly, my nemáme žádný, ale máme vák a máme ještě tady dračáka, takže máme jakoby početní převahu. Oni mají kvalitativní, ale my máme početní. Praporce. Grimgorovi věrní spolubojovníci nesmrtelní doprovázejí proslulé orka. Tady to nepíšou, pro koho to je. Ale jak jste říkali, tak to bude asi opravdu jenom pro... ty černý orky a ty jezdce asi na kancích, nebo respektive pro ty jednotky, co on měl na začátku, no. Protože tohle to už pak můžeme přetáhnout na kohokoliv. To je praporec, zástava z kostí liš, to je takový ten, že nekromant, nebo černokněžní, takový ten nemrtvej. Já nechápu, co mají s těma nemrtvejma, ty zelený kůže. Symbol na tomto praporci, blablabla, odolnost vůči magii 25, to je nám teďka k ničemu víceméně, protože Zas takovou magii asi ten pokřivený měsíc mít nebude. Pokračovat v obléhání, k tomu se bude muset dopracovat příští epizodě. A já vám tak prozatím moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video. Kam pošleme na mase? Tady na průzkum možná. Tam se už nemůže hejbat. Takže já vám děkuji, že jste sledovali tohle video. No a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.